Patovický kanál vznikl tady ještě před érou Pernštejnů? Nebo to byl souběh, že byl vybudovaný právě kvůli tomu rybníkářství? Ten Opatovický kanál byl vybudován už za éry Opatovického kláštera v té první části, protože kláštery v českých zemích ty rybníky budovaly a tady na tom Pardubicku téměř všech obcí nějaký rybník byl díky jejich přičiněním. A díky tomu oni postupně rozšiřovali staré říční rameno, které začínalo u Opatovic a rozšířili až směrem do Bohdanče, což bylo zhruba 15 kilometrů. A to napájelo prvopočátek největšího rybníku, který se jmenoval Čeperka, a ten ještě před příchodem Pernštejnu už měl zhruba 500 hektarů, takže to byl obrovský rybník už v éře vlastně před příchodem Viléma z Pernštejna do Pardubic. My jsme mezi tím došli, co si tady povídáme, vlastně k akvaduktu, a na těchto místech je to vždycky pro mě strašně matoucí, protože ty kanály jdou na sebe kolmo. Akvadukt je v podstatě most, který kříží dvě vodoteče. Tady Opatovický kanál teče přes vodoteč, která je níže položená, to je Černská Struha. Ta teče dál přes Černou u Bohdanče až do Labe. A tady v těchto místech je stavidlo na protějším břehu, kterým lze ten Opatovický kanál úplně vypouštět právě tímto odpouštěcím stavidlem tady prostřed, které má právo regulovat povodí Labe, a oni by vypustili zbytek té vody z kanálu přímo tady do té vodoteče pod námi, což je Černská Struha. A do té se právě vypouští i ty rybníky, které tady jsou kolem nás, které mají nápustní zařízení jenom pár desítek metrů tady před námi. Systém rybničního hospodářství na Bohdanečsku je celkem složitý. V těch dřívějších dobách za Pernštejnů tady bylo mnohem víc rybníků. Co vedlo k tomu, že ty rybníky postupně ubývaly? Hlavní vliv na to měla 30letá válka, která způsobila obrovský vylidnění obyvatelstva, a v českých zemích bylo zhruba 1 000 000 obyvatel na konci 30leté války a v podstatě tady chyběli zákazníci, kteří by ty ryby kupovali, a ty rybníky se přestaly napouštět a začaly se osívat obilí ty jejich dna a začalo se na nich hospodařit jiným způsobem. Ta éra rybníkářská měla obrovský boom na začátku 16. století, ještě před tou samotnou 30letou válkou nebo v jejím průběhu, a těch rybníků bylo vystavěno tolik, že cena ryb začala klesat a jiné typy odvětví, jako bylo třeba pivovarnictví nebo zemědělství, bylo mnohem lukrativnější než už ta samotné rybníkářství, takže ty rybníky potom přestaly být hospodářsky využívány. Slouží Opatovický kanál stále stejnému účelu jako před těmi 500 lety? Opatovický kanál má dva hlavní účely, jednak napouští ty rybníky, ale původně mlýnské stupně, které tady existovaly a které sloužily k letí obilí, ty sice zůstaly, ale neslouží tomu původnímu účelu a jsou na nich dneska vybudovány malé vodní elektrárny. A kromě toho na pár místech kanál slouží pro odběr vody pro závlahy. Taková byla procházka podél Opatovického kanálu s Adolfem Vondrkou. Z Lázní Bohdaneč, Iveta Záleská, Český rozhlas.